zápětí u dalšího videa. Zdravím všechny gamerovce a gamerovky, já vás vítám u Čau, já jsem Best of Jirka a čus, já jsem Best of Gamer a Ment. Budu natáčet to samý jako Best of Jirka a Gamer. Akorát místo Jirky bude Ment, protože si myslím, že někdo má raději Menta. I love you, Ment. Ještě něco k tomu, abych řekl. Je mi 19 let a hodlám se pro vás dělat prostě to, co je Best of Jirka a Gamer, akorát místo Jirky Ment. Teďka jsem slyšet jen v prvním videu, abyste viděli, co budu dělat. Jo, a pravým jménem se jmenuji Filip. Mám taky svůj kanál, ale zatím mám o něm neřeknu, mám kolem 5000 odběrů. Takže v prvním videu bude jenom slyšet, pak už to bude jenom Best of Gamer a Ment. Takže doufám, že se vám videa s Gamerem a Mentem budou líbit. Já se s vámi loučím a čau.